Ahoj, doufám, že na tom nejste stejně jako my, že neustále nemusíte řešit rýmu a kašel pořád dokola. Pokud ano, pokud jsou bohužel vaše děti často nemocné, nebo i vy snadno omarodíte, tak mám pro vás pár tipů, jak s rýmou a s kašlem zatočit. Velkým, ale hlavně levným pomocníkem je tahle pokojová rostlina, které se říká rýmovník. Nejenže vám krásně provoní celý byt, ale má také blahodárné účinky na dýchací cesty. Můžete ji používat třeba tím způsobem, že ji budete jenom takhle krásně vonět, nebo třeba utrhnete lístek, nalámete ho a budete k němu několikrát denně čichat. Někteří odvážní jedinci si nastrkají i tyhle nalámané kousíčky do nosu, že to prý je ještě efektivnější. A já ho třeba ty listy nalámu Davídkovi k polštáři, když spinká, prostě, aby to měl co nejblíž, aby to co nejblíž čichal. Rýmovník se dá užívat i vnitřně. Já dělám to, že každé ráno natrhám několik lístků a zaleju je vroucí vodou. Dělám z toho takový rýmovníkový čaj, který potom popijeme po celý den. Má ho rád i Davídek, ten ho pije i přes den místo vody. A kromě toho, že tedy dobře působí na dýchací cesty, že je dobrý při nachlazení, tak tenhle čaj údajně má být dobrý také proti bolestem hlavy, má dobře fungovat na vysoký krevní tlak anebo při trávicích problémech. Rýmovník není absolutně náročná rostlina, vydrží i moji péči, což je co říct. Stačí jenom, když je na světle, když ho občas zalejete a velmi dobře se množí, takže si myslím, že nebudete mít absolutně problém rýmovník sehnat. Klidně můžete za mnou zaskočit, stačí vždycky prostě jenom kousíček odtrhnout, odlomit, dát ho do vody, on pustí kořeny a můžete ho množit a množit, jak je libo. Další skvělou věcí je cibule s medem. Cibule my spotřebujeme v tomhle období na kila a medu naštěstí máme dost od rodinného včelaře, takže můžeme tuhle kombinaci používat často. Já jsem to dřív nazývala fuj medicínou, senátor si to přejmenoval na mňam medicínu, nevoní to úplně vábně, ale je to medicína, kterou my maminky máme rády, protože působí zdravě, je to hlavně přírodní medicína. Řeknu vám, jak na to, stačí, když si vezmete velkou sklenici a nakrájíte na kostičky 2 až 3 velké cibule, nebo samozřejmě množství závisí na vás, podle toho, kolik syrupu chcete dělat a jak často ho chcete dělat. Cibuli potom ve sklenici zalijete buď lehce ohřátým medem, tak 2 až 3 lžícema, nebo tam prostě dáte klidně i ten pevnější med. Ono se to všechno hezky potom promíchá a přes noc to nechám působit. Cibule pustí šťávu a ráno už můžete jenom medicínu slít. Tuhle medicínu můžete používat kdykoliv, klidně i preventivně, ale doporučuje se hlavně, pokud máte zahlněný organismus, pokud trpíte kašlem nebo vás bolí v krku, doporučuje se používat ji 3x denně, 1 polévkovou lžíci a můžou ji používat děti od 6 měsíců věku. Skvělým bojovníkem proti rýmě je tahle konvička. Vy jste mi doporučili na Instagramu, když jsem se ptala, jak bojovat s rýmou. Skvěle pomůže od ucpaného nosu při nachlazení, pokud máte třeba zánět nosních dutin. Já teď úplně nebudu popisovat, jak to funguje, je toho plný internet, takže se podívejte buď na YouTube nebo na různé poradny. Je důležité se podívat, jak správně tuhle konvičku používat, abyste si nějak neublížili. Princip je takový, že si prostě propláchnete nosní dutinu vlažnou slanou vodou. Nenechte se odradit. Poprvé vám to asi bude připadat dost nepříjemné, ale budete se divit, co všechno vám z nosu vylítne. A je to prostě zase skvělý pomocník v boji proti rýmě bez chemie. Tahle konvička dokonce pomůže také k uvolnění takzvané zadní rýmy. A hodně se mě lidi ptali na to, jestli to můžou používat už děti. No, záleží na tom, jak jsou vaše děti šikovné a odolné. A někde jsem četla, že tuhle konvičku můžou používat děti od 5 let, šikovnější třeba i od 4 let. Synovi jsem to zatím ještě neskoušela, ten takovýhle věci moc nedává, ale my s manželem ji používáme hojně. No a poslední tip, ten je na tyhle pomocníky, Eukasol a tymiánový krém. A na ty nedám dopustit, ty u nás jedou nejen na podzim, ale vždycky, když se objeví nějaký náznak nachlazení. Tymiánová mast to používám jak při rýmě, tak při kašli. Když má syn nebo teď i dcera rýmu, tak namažu čelíčko od prostřed čela až ke spánkům. Klidně se může namazat i na nos, mírně pod nos, ale co zase miminkům úplně ne, aby se to nerozmatlali do očí. Když je kašel, tak se maže na prsíčka a na hrudník a jako
prevence nebo třeba pro posílení imunity se maže na plosky nohou. Takže to je tymiánová mast. A eukasol, to je sprej, který má jedinou vadu. A to je ta, že je docela drahý. Protože já ho stříkám několikrát denně, stříkám ho jak do ovzduší, tak ho stříkám na tričko synovi i dcerce, stříkám ho na polštář, protože usnadňuje dýchání. Nejenom, že hezky provoní byt, ale tedy opravdu podporuje to, aby se dětem dobře dýchalo, pokud jsou nachlazení. A já ho dávám i jako prevenci, když jdeme někam do prostředí, kde je více nemocných dětí, aby to prostě ty bacily přemohlo. Já vám hlavně přeju, abyste tyhle pomocníky vůbec nepotřebovali, abyste v podzimní období nebo vůbec, abyste to nachlazení neměli v rodině moc často. Pokud by vás zajímalo víc tipů, tak se podívejte na můj Instagram pod tuhle fotku, protože právě pod touhle fotkou najdete přes 200 komentářů od maminek, které se podělily s tím, jak oni sami bojují s nachlazením a jak oni sami posilují imunitu nejen svojí, ale hlavně svých dětí.